Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího VT Infa. Hodně z vás mi píšete ohledně právě probíhajícího eventu s názvem Letní extrém. Ten začal dneska 8. srpna ve 13 hodin, bude trvat do 28. srpna do 13 hodin, to znamená, máme na to přesně 20 dní. A v rámci tohoto eventu, který není skládací, ale klasický na vyježdění bitev běžným hraním, což je super, tak můžeme získat tento stroj na první úrovni u Němců. Je to prémiový stroj, ten nepůjde prodat. Jakmile jej získáte, tak jej okamžitě budete mít otevřený v, u Němců a budete jim moc už jenom hrát. Posléze samozřejmě můžete získat i stroje typu tahle ta loď u Britu na páté úrovni. Ta už tedy je neprémiová, je to klasický eventový stroj, to znamená u těchto tří strojů budete muset už vyskoumat modifikace. CTC V105HP je finský stroj ve Švédském stromě na šesté úrovni, jak jsem říkal, tedy neprémiový a sovětské SU25BM na sedmé úrovni, to je stroj pro letce. Samozřejmě, jako každý event, máme spoustu dalších cen, ať už tady ty emblémy, dekorace, vodní skutry, profilovky a tak dále. Samozřejmě pro stroje máme i tyhle kamufláže. A tyhle kamufláže samozřejmě uvidí všichni hráči ve hře, to, to, to je super. A jakým způsobem je plnit. Jako vždycky máme tedy hvězdičky a opět se tady dostáváme na tuhle tu tabulku, která je hodně zásadní pro to, jakým způsobem se rozhodnete vlastně plnit ten event. Pokud se rozhodnete plnit třeba SU-25, tak je potřeba lítat letadla, hrát opravdu pouze letecké bitvy, ať už arkády, reálky, simulátory je potřeba plnit, každý druhý den se otevře hvězdička, kterou vlastně musíte vy splnit, případně si ji můžete koupit za 999 zlatých orlic. Ve chvíli, kdy se dostanete na osmou úroveň, získáte tento kupon, SU25 je váš, s tím, že jej nemusíte nutně odemknout a můžete si vyjezdit ještě 10 nebo 10. hvězdičku a získáte upgrade, kterým tu SU25 eh, zajistíte tak, aby byla obchodovatelná a od 1. září 2023 ji můžete použít eh, v rámci eh, obchodu na burze. Ale já doporučuji počkat co nejdéle. Eh, jak jsem říkal, ten německý stroj ten získáte automaticky po eh, získání čtvrté hvězdy. Můžete třeba získat první dvě hvězdy na začátku, pak mít dovolenou a na konci dát dvě hvězdy. Je to, je to možné, naprosto jedno, to nemusí být postupně, ale je potřeba prostě získat čtyři hvězdy, abyste měli tento stroj. S tím, že jakmile se dostanete na osmou hvězdu, opět získáte ten stroj, který je pro tankisty jako hlavní cenou. A opět, pokud budete chtít upgrade, tak musíte tady na desítku. To samo u, u lodičkářů. Ano, tankisté mají dva stroje, je to výhoda pro nás, tankisty, ale na tuhle tu výhodu jsme celkem zvyklí, protože většinou bývá právě ten tank, jakoby ta nižší cena. Je potřeba hlavně se pustit do toho plnění těch hvězdiček postupně, nejde udělat jednu hvězdu třeba za, nebo respektive tři hvězdy třeba za jeden den, to nejde, to znamená postupně se odemíkají ty hvězdy, samozřejmě v den, kdy se v těch 13:30 překrývají dvě hvězdy, můžete v ten den splnit dvě hvězdy, to znamená dopoledne splníte jednu, potom druhou do večera, ale máte samozřejmě na to 48 hodin, takže doporučuji si to rozložit, případně já třeba hraju jeden den, pak mám druhý den volno a tak dále. A tenhle ten event je v pohodě. Samozřejmě jsou tam i nějaké trofeje, nějaké ty orlice nebo respektive stříbrné lvy. Zálo a tak dále. To všechno vždycky bývá každý event. A samozřejmě tady máme opět lichvu v podobě kýbl z mrzliny, což jsou klasické bedničky, které otevíráte. Já jsem na to točil minulé video, kdy mě okradli o x milionů a tehda tedy to byly piňáty, dneska to máme tedy z mrzliny, ale stále je to za 60 tisíc dohromady stříbrných lvů. Zakoupíte tuhle z tu dvojici blbostí a odemknete bednu, ze které vám teoreticky může vypadnout nějaká záležitost jako IS-7, případně tady Leopard 2AV a podobně. Je tady kompletní seznam, já vám odkaz dám do popisku videa a případně do komentářů, můžete se na to podívat. Co se týče samozřejmě dalších podmínek, někteří z vás to ani nečtou a pak je problém, že, že neplní to, co by měli. Ty přesné podmínky každého úkolu si potom ukážeme ve hře, samozřejmě si ukážeme, jakým způsobem je tam i, ty, i ty násobitele, arkád a tak dále, to všechno je strašně důležité pro to, aby se vám podařilo to všechno plnit a samozřejmě jsou tady i informace, kdy začnete vlastně ty stroje most Prodávat od 1. září, to už jsem vám říkal, případně kdy potom už budete přicházet o ty věci, je potřeba si to opravdu pročíst, abyste nebyli pak překvapeni, protože za 10 oznaků získáte tedy ten upgrade a pokud je nepoužijete, tak je ztratíte a veškerá práce přišla v vníveč. Takže pozor na to, je potřeba opravdu vnímat, co v té hře máte. Tak a jsme ve Vartandru a já už se pokusím nějakým způsobem ukázat, jak potom v praxi probíhá to plnění úkolu. Nejdříve si najdeme ten náš event. Ten najdete tady, když si kliknete na váš nickname, dáte úspěchy a dáte, tady už máte letní extrém, což je ten event, který právě plníme. Jsou tady veškeré ty odměny, které můžete získat, jak jsem říkal, jsou tady ty kupony, kdy získáte dvě hvězdy, pak už máte jakoby kupon na nějaké ty nějaké ty emblémy. Samozřejmě ty stroje, jak jsem říkal, tak vyžadují 8 hvězdiček a tak dále. Pokud se teda rozhodnu plnit tanky, úkoly pro tankisty, tak se mi tady už otevřela první hvězdička a je potřeba získat tedy v misích 40 tisíc bodů. Násobitelé, to je dost podstatná informace, jak už jsem zmiňoval. Pozemní reálky mají 1,33, simulátory dokonce 1,8 násobení, to znamená, že potřebujete reálně třeba 22 tisíc bodů místo 40, ale u pozemních arkád už potřebujete třeba 50 tisíc nebo 45, to je jedno. Prostě simulátory jsou nejlepší, když už tak spíše ty reálky než, než arkády. To samo i násobič úrovně stroje. Je potřeba říct, že pro tento úkol, pro tuhle tu hvězdu je potřeba vzít třetí a vyšší úroveň stroje. To hodně z vás nedělá, berete, berete si menší stroje a ano, můžete vzít i menší, třeba i jedničku nebo dvojku, ale musí to být eventový stroj, to znamená z předchozích eventů nějaký stroj který jsme kdy získali, podobný jako tomu Němci, co můžeme v tomto eventu získat, tak tím to můžete plnit. Ale já bych to moc nedoporučoval, protože, jak říkám, násobič je i tady u těchto úrovní nižší, 0,8 je u těch nižších strojů. A potom, pokud vezmete top tier, případně vlastně sedmou úroveň, tak je 1,2 násobič. Takže top tier, simulátory, nejrychlejší cesta, jak získat tyhle, ty, tyhle ty stroje. A, takže budu hrát, budu plnit bitvy a tak se mi bude pěkně plnit i vlastně ta hvězda. Pokud ji stihnu do 10. srpna do, 20 do vlastně 13.30, to znamená mám na to nějakých 48 hodin od startu, samozřejmě teď už je to méně, a pokud se mi to podaří, nemusím ji kupovat, ale pokud by se mi nepodařilo a chci ten event kompletně 10 10 těch hvězd, chci ten stroj pak prodat, tak je možné jej zakoupit za 999 zlatých orlic. Už je doporučuji si zmáčknout tohle tlačítko, přidat do oblíbených, což vám zaručí, že potom na ploše uvidíte tu hvězdu. Ukážeme si posleze. Samozřejmě pro piloty, v případě, že budete chtít SU, tak musíte jet tady tuhle stůliny pro piloty a opět jenom hrát letecká, realistická, letecká, simulátorová. Tak, co se týče námořníků, tak je to zase arkáda a reálka. Je potřeba se podívat na ty úkoly, co vám to tady píše, protože potom vám to třeba nepůjde a můžete se vstekat, což někteří děláte a je to škoda, protože ten úkol není zas tak těžký. Reálně hodinu a půl, dvě hodiny hraní a máte tu hvězdu hotovou, takže 48 hodin je opravdu v pohodě a běžným hraním se to dá stihnout. Tak, tady už máme tady na ploše, mám tady úkoliště z Battle Passu, ale už tady vidíte tu první hvězdu pro tankisty, takže vyložně už pojedu pro ten tank a jakmile to bude hotové, tak ta hvězda mi zežloutne a budu ji mít, pokud bych ji nestihl, samozřejmě můžu koupit za ty orlice, 999 zlatých orlic, jak jsem říkal. To je tedy všechno, je opravdu potřeba zvolit dobrou sestavu, já doporučuji jezdit něco kolem 10-3, a To je sestava, kterou já vezmu, nejenže budu expit ještě strom, a, stroje, ale budu i zároveň a, mít celkem dobrý násobič a, samozřejmě realistické bitvy, ideálně by byly simulátory, ale a, pojedu realistiky. Takže a, to či je strategie pro. Tento event, a potom, jakmile vám všechny ty cetky přijdou, tak je potřeba hlavně u té desáté hvězdy udělat upgrade toho kupónu. Samozřejmě připomínám, pokud budete mít stroj, jakože tady mám stroje z předchozích, z předchozích eventů, pokud budete mít stroj typu Leopard 2AV, který vám potom přijde, což znamená tedy ten finský stroj, tak je potřeba tady potom vpravo provést upgrade pomocí toho tlačítka, protože pak bude obchodovatelný, což, je de facto, což jsou de facto tyhle ty stroje, které potom můžete na burze prodat. Jo, takže toč, toč k vše k tomuhle z tomu eventu. Tak díky za pozornost a uvidíme se ve hře. Ahoj.